Schrupnout si můžete kdykoliv. Vaše stěny budou před dětmi naprosto v bezpečí. I když vy už tak moc ne. Můžete nechat práci na odbornících. Uklidit po sobě dokážou sami. Možná to ale bude chtít nové závěsy. A i přes kečupovou nehodu se po rychlé záchranné akci můžete v klidu najíst. Primalex Keramik. Extra odolný, snadno čistitelný.